Tak nevidím tady žádnou dámu, tak je vlastně tady nějaká Denisa. Tak dámy a pánové, vítám vás srdečně na dnešní přednášce OpenAltu. Tentokrát se budeme bavit, nebo první přednáška bude o datech a o nekonečném příběhu plošného šmírování, což mě samotného zajímá. Proto jsem si vybral tuto skupinu, protože sledováni jsme vlastně na každém kroku, a takže se rád dozvím něco bližšího, a tím pádem předávám slovo našim dnešním přednášejícím, a to je pan Hovořil a pan Cibulka, aby se ujali slova a zavedli nás do tajů šmírování. Pánové, máte slovo. Tak, dobrý den, já bych začal a oba nás představil. Moje jméno je Jan Vobořil, jsem advokát a působím na vládní organizaci Juridicum Remedium. A rozhodli jsme se s Honzou Cibulkou, který je datový novinář z Českého rozhlasu, že dneska tady odprezentujeme to, na čem spolupracujeme už poměrně dlouhou dobu. Oba se věnujeme profesně tématu data retention, tedy plošného sledování metadat o elektronické komunikaci. Ta naše spolupráce začala už před x lety, kdy jsme vlastně spolupracovali na tom, když Honza žádal o svoje data od telefonních operátorů, tedy data, která jsou schraňována pro potřeby zejména bezpečnostních složek o každém z nás. V současné době vlastně spolupracujeme na takové žalobě, kterou se snažíme dosáhnout toho, aby český stát uznal, že to plošné šmírování není v pořádku, že odporuje vlastně předpisům práva EU, ale i v podstatě našim ústavně právním předpisům. A o tom bychom tady hovořili. Rozdělíme si to tak, že teď by na mě navázal vlastně Honza, zejména by vám vysvětlil, jak celý ten systém funguje, jaká ta data jsou shromažďována, určitě zmíní i svoje zkušenosti s celým tím systémem. A následně bych potom na Honzu navázal já a dal bych nějaký takový právní background, jak celý ten příběh data retention se rozvinul už nějakého toho roku 2005, jaké kroky tam byly, a zejména se budu soustředit na to, co se děje tady v poslední době, jaké další rozhodnutí Soudního dvora Evropské unie nám přibyly a jakou iniciativu na tom poli vyvíjí Evropská komise, a také, jak se k celé té věci staví česká vláda. Takže já bych teďka předal slovo Honzovi a vrátím se v zápětí, až on hovoří. Tak dobrý den, mě bohužel nejde rozjet ani kamera, ani screen share, takže vám ty věci budu házet do chatu, abych vás úplně neochudil. Když Honza zmiňoval, že my na tom spolupracujeme poměrně dlouho, tak je to přibližně od roku 2012, což už je opravdu dlouho, kdy já jsem vlastně požádal svého mobilního operátora, v té době T-Mobile, aby mi poskytnul informace, který o mě schraňuje v rámci data retention. Bylo to vlastně těsně po tom, co ústavní soud data retention zrušil a poslanci ho zase oživili. A tenkrát vlastně ten operátor přišel s docela zajímavou argumentací, že on řekl, heleďte se, v zákoně je napsáno, kdo ty data může dostat. A vy to nejste, ať se vás přímo týkají. Je tam prostě policie, jsou tam bezpečnostní složky, rozvědka, Česká národní banka, ale vy vlastně nemůžete vidět ta data, která my o vás schraňujeme. Jinak, aby jsme si zakotvili, co je vlastně data retention, jak se vás to týká, tak je to vlastně zákonná povinnost všech mobilních operátorů, aby schraňovali po dobu půl roku nějaký balík informací o vaší osobě, respektive o těch službách, které vám poskytují. V případě těch mobilních operátorů je to něco jako výpis volání, to znamená vidět, kdy jste s kým volali, kdy jste s kým SMS-kovali, ale co je ještě důležitější, u každého tady toho spojení, včetně datového spojení, se půl roku zpátky eviduje, ke kterému vysílači té mobilní sítě jste byli připojeni během buď tedy toho volání nebo psaní SMS-ek, nebo právě zejména během těch datových přenosů, které dneska už jsou vlastně všudy přítomný a máte ty datové přenosy zaplý furt. V důsledku toho je možný poměrně jako dobře rekonstruovat váš pohyb v minulosti, je možný nějakým způsobem odhadovat, s kým jste se setkali, kde jste se s ním setkali, v jakém čase, kde trávíte své noci, s kým tam ty noci trávíte a podobně. Proto mě to samozřejmě zajímalo, protože je to jako velmi
vlastně silný zásah do soukromí, že někdo zpětně o vás ukládá takovejhle balík informací. Nakonec právě s Honzovou tady pomocí se nám podařilo vlastně dosáhnout toho, že Úřad pro ochranu osobních údajů donutil toho mého mobilního operátora přehodnotit ten postup a vlastně mu nařídil, aby mi ty data poskytl. Co se v těch datech dá najít? Já vám nazdílím, respektive vám tady hodím do chatu obrázek, abyste měli představu, jak vypadá vlastně ta tabulka, kterou ten mobilní operátor má k dispozici. Je potřeba vzorek těch dat. Když se na ně podíváte, tak je tam nějaký identifikační informace o vašem telefonu, to znamená typicky je tam e-mail toho telefonu, IMSI, je tam napsáno, co je to za značku toho telefonu, je tam tedy napsáno, kdo byl ten váš operátor. V případě, že se tam připojujete k internetu tím telefonem, respektive ten telefon se často připojuje, řeknu, v vozovkách bez vašeho vědomí, to znamená kontroluje maily, kontroluje notifikace z Facebooku a jiných sociálních sítí, tak je tam zároveň IP adresa, přes kterou vlastně ten telefon šel a je tam počáteční a konečný čas, kdy k tomu spojení docházelo. A v neposlední řadě, co je velmi podstatný, máte tam informaci o tom, ke kterému to vysílači ten telefon byl připojen. To znamená, když se podíváte úplně vpravo na ten obrázek, tak tam jsou i souřadnice. Tady jsem byl na nějakém výletě, koukám ve Zlíně, v té době, ze které ty data pochází. Tady to jsou trošku mladší data než z toho roku 2012. No, to znamená, že to drží jako velký množství osobních údajů, vlastně velmi citlivých. To, že jsou to informace citlivé, to si uvědomují i jaksi zákonodárci a soudci, Honza tady o tom ještě potom bude mluvit. On se tím zabýval nedávno ústavní soud, který tedy řekl, že je to jaksi v pořádku a dokonce ústy předsedy Pavla Rycheckého naznačil, že by se ústavní soudci nejenom vyslovili pro tuto míru sledování, ale dokonce by podpořili i nějakou jako míru přísnější. Byl tam vznesen takový požadavek, aby se to, protože tohle se týká jenom té mobilní komunikace, aby se to týkalo i tedy jaksi nějakých těch messagingových služeb, jako třeba WhatsApp nebo takový ten telefonní software Skype, jasně. Proč já se vlastně účastním tady té akce, kdy se snažíme nějakým způsobem přimět teda český stát, aby ten svůj přístup přehodnotil? Pokud dám stranou jako nějaký můj osobní zájem o moje soukromí, řekněme přiměřený, tak tou hlavní motivací je, že my jako novináři cítíme, že tady ta míra v úvozovkách preventivního sledování může značně zkomplikovat život nějakému whistleblowerovi, který se rozhodne na nás obrátit, aby nám sdělil něco o nějakých nepravostech, které probíhají uvnitř státní správy. A ten člověk vlastně riskuje, zejména v případě toho prvního kontaktu, to znamená, ten člověk není proškolený, jak učinit ten první kontakt bezpečně, že vlastně uvízne tady v té půlroční síti toho záznamu a bude ve chvíli, kdy se dostane do nějakého bytě mírného podezření, nebo třeba ten jeho úřad nebo to jeho oddělení se dostane do nějakého podezření, že to tedy byl někdo odtamtud, kdo tu informaci vynesl, tak ty informace data retention můžou právě sloužit k tomu, že ten člověk bude zpětně vlastně identifikován a budou proti němu činěny nějaký kroky, ať už pracovně právní nebo třeba i trestně právní. Nebezpečí data retention, který já tam vidím jako největší, je právě ta část, která eviduje informace o pohybu toho zařízení, respektive toho člověka. Protože těm ostatním informacím, to znamená o tom, kdo si s kým volá, kdo si s kým SMSuje, se dneska dovedeme vyhnout tím, že používáme nějakou šifrovanou messagingovou aplikaci, typicky Signál nebo třeba i konec konců ten WhatsApp a podobně. Nicméně té informace o tom, tedy, ke které té buňce byl ten mobilní telefon připojen, té se prostě nevyhneme. Jediný způsob, jak tady tu situaci je řešit, je prostě nepoužívat GSM telefon, ale používat nějaký tablet nebo něco podobného a připojovat se jenom přes Wi-Fi, což samozřejmě není zdaleka jako vůbec nějak komfortní a reálně použitelný. Kolega tady zmiňuje v chatu, že ty informace byly při vyšetřování Kuciakovy vraždy užitečný. Ano, já nespochybňuji, že tady ty informace se používají k šetření trestní činnosti, tam jako o tom není asi
co jak moc debatovat. Nicméně nutné si říct, že třeba i právě v případě Jana Kuciaka byly informace o něm vytažené nelegálně z policejních databází použity i pro přípravu té vraždy, pro začátek toho sledování. To znamená, že sice na konci ty data tedy byly použity k šetření té trestné činnosti, tak jejich sběr a nějaká příprava byla ze začátku použita i právě k jejímu spáchání. No. Problematika, jako ten problém je největší právě v tom, že je to historicky a týká se to úplně všech. To znamená, že to umožňuje policii dělat a policie to dělá, víme to velmi dobře, dělá i jako zpětně, řeknu, nějaké hromadné sítě, že když se dostane do úzkých, tak si vezme ta data z určité oblasti a prostě všechny je proseje. Pokud bych měl uvést jako příklad, tak pokud si vezmete případ Petry Kvitové a toho útočníka, který pořezal u ní doma, tak toho zjistila policie právě tak, že měli ten snapshot těch informací o pohybujících se mobilních telefonech a co oni udělali ve chvíli, kdy protože na poprvé to odložili, vyšetřovali to na dvakrát, tak na podruhé vlastně udělali to, že projeli všechny osoby, které se tam mohly pohybovat v tu dobu, začali se dívat do jejich trestních rejstříků a odtamtud se potom pohybovali dál. Tak... Já si myslím, že to asi můžu předat zpátky Honzovi. Honzo, jestli si nemyslíš, že by ještě mělo něco zaznít. Určitě, tak já budu chvíli mluvit a klidně, kdyby něco tě k tomu napadlo, tak mi do toho zase můžeš vstoupit. Já možná navážu vlastně s nějakými statistikami, jakým způsobem vlastně ta data jsou využívána. Mám tady vlastně oficiální statistiky za rok 2019, tedy využívání ze strany policie, kdy celkem to bylo vyžádáno v 91 075 případech. Z toho vlastně výpisy na ty BTS stanice, to znamená ta lokační data, o kterých mluvil Honza, že jsou v podstatě nejcitlivější, tak je 76 727. Z toho je vidět, že skutečně ten nástroj jako primárně slouží k tomu, aby se prostě zjišťovala ta lokace těch lidí, případně hlavně teda někde se něco stane a následně se vyžádají ta data z té příslušné buňky a podle toho se tady nějakým způsobem dohledávají ti lidé, kteří se v tom daném prostoru pohybovali. Co z toho vyplývá? Tak já si to interpretuju především tak, že skutečně ta data jsou využívána ne k tomu, aby se primárně tedy šetřila nějaká internetová kriminalita, čímž vlastně policie nebo ministerstvo vnitra často argumentuje, ale opravdu k šetření nějaké té běžné kriminality, která se děje normálně v reálném prostoru. Často jsou to třeba obchodování s návykovými látkami, krádeže aut a nějaký organizovaný zločin, ale skutečně vlastně vyšetřování nějaké internetové kriminality je spíše méně využíváno, nebo ten nástroj je méně využíván k tomu. Další věc, kterou je tady třeba zmínit, je i otázka, vlastně, jaký to má dopad na úroveň vůbec objasňování trestných činů, a to jsou zase data nejen od nás, kdy my jsme třeba porovnávali data za léta, kdy zde tady nebyla ta povinnost uchovávat data po tom, co vlastně ústavní soud poprvé v roce 2011 tu povinnost zrušil. A tehdy to nemělo žádný zásadní dopad na tu kriminalitu, dokonce u některých trestných činů, paradoxně právě třeba u té internetové kriminality se i objasněnost zvyšovala. A tohle koresponduje vlastně i s tím, co třeba zjišťovali Němci ve svých studiích. Je skutečně, ačkoliv tady máme tento masivní vlastně plošný nástroj na sledování úplně všech, tak nějaký jakoby statistický dopad na tu kriminalitu zásadní to nemá. Tím samozřejmě nespochybnuju, že jako v konkrétních případech, a najde se jich nepochybně řada, to nějaký význam má, zejména jako v úrovni nějakých operativních zjištění, úplně u soudů jako důkaz se s tím jako nesetkávám třeba ze své pozice advokáta, ale při nějakých takových té operativě nějakého prvního vytipování nějakých podezřelých nebo svědků to svůj význam mít může. Tak a já teďka skočím teda do té právní roviny. Ta povinnost uchovávat tedy ta metadata, o kterých tady mluvil Honza, pro zejména bezpečnostní složky, nicméně tady jako je potřeba zdůraznit, že třeba v České republice ta data se uchovávají i pro potřeby České národní banky,
Dokonce teď o to žádal Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, což se mu úplně nevydařilo nakonec naštěstí. Uvažovalo se o využití těch dat i ze strany hygien v době tedy pandémie, takže skutečně jako těch nápadů, kdo by ještě další mohl k těm datům mít přístup, je celá řada a je potřeba pořád být ve střehu a snažit se tomu bránit. Tak, tady ta povinnost byla zavedena v roce 2005. My jako Juridicum Remedium jsme se tomu věnovali vlastně od počátku. V roce 2010 jsme připravili první ústavní stížnost a tehdy tedy ústavní soud zrušil tu tehdejší právní úpravu. A následně, ale protože tehdy ještě platila vlastně evropská směrnice o data retention, tak byla přijata nová právní úprava, která nám vlastně platí dodnes. Nicméně mezi tím se stalo spousta věcí právě na té evropské úrovni a jestliže předtím vlastně jsme implementovali evropskou směrnici, tak najednou jsme se ocitli v situaci, kdy tady máme tohle plošné sledování upravené v naší legislativě, ale ta legislativa už dneska vlastně odporuje tomu evropskému právu. A co se stalo? Vlastně Soudní dvůr Evropské unie nejprve zrušil celou tu směrnici o data retention, a následně v dalších vlastně rozhodnutích zároveň řekl, že tady máme ještě směrnici takzvanou e-privacy a e-privacy směrnice nám říká, že nemůžete vlastně ta data, ta metadata, která shromažďují operátoři, tak lze využívat tedy ze strany bezpečnostních složek, ale ne způsobem tedy, jakým se to dělá dnes u nás, to znamená žádné plošné sledování. Jo, můžeme vlastně, co vyplývá z té judikatury, zejména z poslední doby, tak je představitelné pro Soudní dvůr Evropské unie takzvané targeted retention, tedy jakoby nějaké cílené uchovávání těch dát, zejména ve smyslu nějakých třeba lokalit, které jsou ohroženy zločinem. Pro ten soud je jakoby přijatelné také třeba zaměření na nějaké konkrétní osoby, které se dopouští nebo jsou členy nějakých zločineckých struktur. Takže tohle jako může být podle soudu nějaká cesta, ale určitě ne tedy to, že je to plošné a zaměřené úplně na všechny po nějakou neomezenou dobu. To je vlastně jedna z nějakých tedy výjimek, kdyby to data retention bylo přijatelné pro Soudní dvůr Evropské unie. Další výjimky jsou potom na IP adresy, to je vlastně poslední rozhodnutí Le Quadrature du Net, které vlastně říká, že plošný sběr IP adres je také přijatelný a pak také jako je varianta takzvaného quick freeze, to znamená jakéhosi operativního rozhodnutí soudu, který by mohl vlastně říci, že třeba nějaká data z nějaké buňky, která operátoři mají k dispozici, že se mají zmrazit, protože tam došlo třeba k nějakému zločinu a následně tedy mohou být využita v nějakém trestním řízení. Takže tohle je vlastně ten současný stav té evropské judikatury. Těch rozhodnutí už je celá řada, dokonce chodí tam stále další vlastně návrhy na rozhodnutí předběžných otázek a ten soudní dvůr říká, ale my už jsme to rozhodli, už prostě je to dle našeho názoru zcela jednoznačné, ale paradoxně prostě zcela, nejen Česká republika, ale i další státy stále mají ty právní úpravy, které prostě upravují to plošné sledování, které už dnes je jako jednoznačně v rozporu, nebo z mého pohledu samozřejmě asi, já nevím, zástupci ministerstva vnitra by tu možná mluvili jinak, ale z mého pohledu je to prostě jednoznačně v rozporu s tím evropským právem. To znamená, co to jako v tuhle chvíli znamená pro Českou republiku, že fakticky máme špatně implementovanou tu směrnici e-privacy, protože prostě v právním řádu máme plošné sledování, které té směrnici odporuje, je s ní v rozporu. Takže správně by Evropská komise měla zahájit vlastně řízení proti České republice pro špatnou implementaci té směrnice. O tohle vlastně my se i opíráme právě s Honzou v té žalobě.
Domáháme se vlastně omluvy českého státu za to, že plošně sleduje tedy nejen Honzu, ale vlastně i celou kompletní veřejnost a že tedy vlastně nezajistil správnou implementaci té e-privacy směrnice. V tuhle chvíli vlastně jsme zažádali Ministerstvo průmyslu a obchodu o omluvu, to nám omluvu nedalo, tak v tuhle chvíli jsme zažalovali český stát, respektive ministerstvo. A ta věc teďka je u Obvodního soudu pro Prahu 1. Uvidíme jakým způsobem tedy se ta situace bude dál vyvíjet. Jinak ještě se vrátím v čase. Takový náš další pokus, jak celou tu situaci zvrátit, byl v roce 2017. Vlastně se nám v JURE podařilo tehdy za významné spolupráce vlastně klubu Pirátské strany v Poslanecké sněmovně sehnat 56 podpisů poslanců. Bylo to skutečně napříč politickým spektrem a dali jsme tedy žádost na ústavní soud pro to, aby byla zrušena ta stávající právní úprava toho data retention, a v roce 2019 bohužel ten ústavní soud nám tohle odmítl. Honza už to tady zmiňoval. Nejen, že nám to odmítl tedy zrušit, ale ještě v podstatě vyzýval k tomu, aby se rozšiřovalo to sledování plošné na další nástroje typu nějakých chatů, komunikačních platform a tak dále, které vlastně nespadají pod ty poskytovatele služeb elektronických komunikací, kteří mají povinnost shromažďovat tahle data. Takže tohle bylo takové velké zklamání a asi takový jako viditelný posun v rozhodovací praxi ústavního soudu, kde vlastně jediná Kateřina Šimáčková, ústavní soudkyně, vlastně napsala takový pěkný dizent, tedy kritizující celé to rozhodnutí, které schválila teda zbytek těch ústavních soudců v tom plénu. Tak, já jsem tady mluvil o té evropské judikatuře. Co ještě určitě potřeba zmínit, jsou tedy další aktivity na té evropské úrovni. Máme tady více hráčů, na jedné straně je Evropský parlament, ten vlastně někdy koncem minulého roku, právě pod dojmem těch posledních rozhodnutí, které byly tuším z října 2020, tak vyzval Evropskou komisi, aby začala činit tedy kroky proti státům, které stále mají vlastně v těch svých právních řádech to plošné sledování, což jako zatím mi není známo, že by nějaké takové kroky se činily. Naopak Evropská komise vlastně zahájila takovou iniciativu, se začala ptát států, tedy jak by teda dál mělo to data retention pokračovat, jaká je jejich představa o tom, jak by vlastně mělo být reagováno na ta rozhodnutí Soudního dvora Evropské unie. Já vám tady možná hodím do chatu tu výzvu, která je z června 2021 Evropské komise, kde jsou právě ty otázky pro ty jednotlivé národní státy. Ta komise v podstatě tam říká, že ty varianty jsou tedy tři, buď že teda to na evropské úrovni nebude regulováno vůbec, nebo že tady budou vydány nějaké jakoby neregulatorní guidance, prostě nějaká doporučení, jak by ty státy se k tomu měly postavit, anebo že teda třetí varianta bude přijata nějaká nová skutečně právní úprava. Nakonec tedy se podařilo tedy dohnat k nějaké činnosti i český stát. My jsme k tomu dělali vlastně v Poslanecké sněmovně, respektive tehdy to bylo online, ale pod záštitou Poslanecké sněmovny v květnu 2021 takový seminář. Můžete si ho vlastně dohledat, všechny ty příspěvky i na našich stránkách. Já zase hodím do chatu odkaz www.digitalnisvobody.cz, kde vlastně sdílíme všechny informace k data retention dalším našim kampaním, a právě když si tam najedete na květen, tak tam jsou vlastně příspěvky, včetně záznamů z toho semináře,
který měl dvě části, jednak teda data retention, jednak problematiku šifrování, tak věřím, že to pro vás může být zajímavé i z tohohle hlediska. A myslím, že i tohle trošku dohnalo ministerstvo vnitra, že tedy začalo připravovat nějakou jako svoji analýzu, co by vlastně se mělo dělat a zda vůbec něco tedy s tou českou právní úpravou. Zatím teda nemáme žádný ani draft toho, ale přihlásili jsme se tedy odboru bezpečnostní politiky, jak tedy my za Jure, tak já jsem členem vlastně výboru pro lidská práva, moderní technologie, Rady vlády pro lidská práva, takže i ten se tedy přihlásil, že tedy chceme připomínkovat tu jejich iniciativu nebo analýzu a těšíme se tedy, až nějaký draft ze strany ministerstva vnitra přijde. Takže tolik asi z mojí strany. A jestli ještě Honza chce něco doplnit? Pokud ne, tak asi můžeme. Já jsem jenom do chatu naházel pár věcí, které jsme k tomu v minulosti dělali. Je tam jak nějaký starší, jak tady připomněl kolega v chatu, je tam podcast s Honzou o data retention, pak je tam další podcast, kdy jsme se tomu právě věnovali přednedávnem. Takže jako snažíme se to téma nějakým způsobem pokrývat. Já to vnímám problematický, zejména právě jako z pohledu těch různých skupin obyvatel, který se prostě rozhodnou teda, že ho spáchat nějakou tu formu občanské neposlušnosti nebo něčeho podobného. A tady jak si varovat veřejnost před tím, že je nějaká porucha na fungování veřejné správy a tady ten mechanismus ty lidi může se jako snažit efektivně odradit. To, že tady ty informace bývají jako zneužívaný nebo použitý nelegálně, tak to samozřejmě z minulosti víme. Paradoxně jeden z těch, jehož tyto údaje, tedy jak se byly odcizeny a zneužity, tak byl i sám šéf ústavního soudu Pavel Rychetský. Toho se to týkalo v případě, kdy jeden policista přiložil jeho telefonní číslo a číslo dalších prominentních, řeknu jako osob z veřejného života, tuším, že mezi nimi byl i třeba sekretář prezidenta Klause, Jiří Vajgl. A on, ten policista si tedy vyžádal informace o těchto osobách s tím, že to prezentoval soudu, který to musel schválit, jakože jsou to informace o nějakých zlodějích automobilů. Když se na to přišlo, tak ten policista byl jaksi od policie odejít, nicméně nepodařilo se zjistit, komu ty data prodal a je velmi pravděpodobné, že si je asi neschovával sám na doma. I my jako novináři s tím máme nějakou reálnou zkušenost. Kolega Janek Kroupa byl nelegálně sledovaný a odposlouchávaný policií právě s cílem prolomit jako to tajemství novinářského zdroje, to znamená zjistit, kdo Jankovi poskytoval nějaké informace. A vyšel teď pěkný článek na slovenském SME, který popisuje, ten taky hodím do chatu, bohužel je teda za paywallem, který popisuje, že Slovensko má vlastně bohatou a dlouhou historii používání operativních technik vůči novinářům právě slovenskou SIS-kou, tajnou službou, která opravdu jako sleduje a odposlouchává novináře s cílem prolamovat tajemství toho jejich zdroje. V České republice ústavní soud právě v případě kolegy Janka Kroupy řekl, že ve chvíli, kdy se policie pokusí sledovat novináře, tak by k tomu měla přistupovat extrémně opatrně a jenom jako ve velmi dobře odůvodněných případech. Nicméně nemůžeme si být jistí, jak moc tady ten nález ústavního soudu tedy zarezonoval v těch bezpečnostních složkách a zdali teda se opravdu začali ve chvíli, kdy jsou to takovýhle problematický případy, tak se chovat zdrženlivě. A ještě možná tady navážu, tady vidím otázku, co by se stalo, kdyby tady ten data retention bylo zrušeno, respektive ta právní úprava, co by vlastně mohli operátoři uchovávat. Tak samozřejmě ty operátoři neuchovávají ta data jenom kvůli data retention, ale i třeba mají povinnost uchovávat některá, zejména ta provozní data, třeba kvůli vyúčtování, kvůli reklamacím po nějakou stanovenou dobu. Takže jako určitě to není tak, že ti operátoři by byli úplně bez dat, respektive, že by třeba ty bezpečnostní složky neměly možnost prostě za splnění nějakých zákonných podmínek, což teda zejména je povolení soudu, přistupovat k nějakým informacím, které ty operátoři uchovávají. Nicméně vlastně vyplývá i vlastně z posledního rozsudku HK prokuratur z března tohoto roku. Právě Soudní dvůr Evropské unie řekl, že prostě ten přístup by měl být
vlastně jenom u nějaké té závažné kriminality. A teď je samozřejmě otázka, co je závažná kriminalita. Třeba ministerstvo vnitra říká, že závažná kriminalita je všechno, co je napsáno v trestním zákoníku, což si myslím, že takhle úplně vykládat nelze. Takže takhle by to mělo být vlastně omezeno, což zřejmě by si žádalo i nějaké další úpravy třeba v trestním řádu. Ale každopádně to neznamená, že když se zruší povinnost uchovávat ta data pro bezpečnostní složky, takže žádná data nebudou existovat. Problém bude zejména teda asi s těmi lokalizačními daty, jo, kde úplně není důvod, proč by po nějakou delší dobu měly být ze strany operátorů uchovávány. Tam jako určitě to asi jako se nebude bezpečnostním složkám líbit, protože jak jsem říkal, tak to jsou právě data, která oni vyžadují vůbec nejčastěji. Tak, jestli ještě má někdo nějaký dotaz? A bych do toho teda s dovolením vstoupil jako moderátor. Máme tady nějakých posledních 8 minut, abychom dodrželi časový harmonogram, takže teď je prostor pro nějaké vaše otázky. A já bych teda se chtěl zeptat, vy jste říkali, že ty data vlastně ty mobilní operátoři uchovávají zhruba nějakých půl roku a pak co se děje s těmi daty pak? To znamená, jestli se skartují nebo zničí nebo se uloží do nějakého archivu a tam jsou ještě případně možné je dohledat. A druhý můj dotaz je, co se týká i jiných institucí, jestli i oni, jako třeba, já nevím, bankovní instituce taky něco sledují, nebo ještě nějaké další instituce o nás sledují nějaká další data. No, co se děje s daty pak, tak tam by mělo platit obecně to, co prostě platí z GDPR, to znamená, ta data můžete uchovávat jenom po dobu, kdy teda to odpovídá nějakému tomu právnímu titulu. No, takže pokud máte uloženou povinnost uchovávat ta data ten půl rok, tak by následně měly být likvidována, pokud teda tam není ještě nějaký jiný právní titul, proč byste je měli uchovávat, jo? Tak asi takový jiný zákonný titul už tam nenajdete. Může to být teoreticky na základě nějakého souhlasu, třeba k nějakým marketingovým účelům, jo? Co jako je podle mě takové dost na hraně, to, co dělají operátoři, že ta data prostě následně takzvaně prostě anonymizují a využívají je k různým prostě účelům, typicky prostě k nějakým marketingovým. Jo? Udělají si prostě z nich nějakou strukturu podle věku, podle pohlaví, podle nějakých dalších kritérií a prostě tyhle informace potom někomu prodávají, jo? Podle toho teda, kde se pohybovali, v jakém zrovna prostředí ti lidé, jo? Ohledně teda dopadu nějaké reklamy, jo? Že třeba se podle toho vytipovávali počty účastníků třeba i demonstrací tehdy milionů chvilek, jo, tak prostě operátoři se vyjadřovali, kolik tam teda bylo lidí a tak. Takže tohle je podle mě jako hodně na hraně, protože jednak teda anonymní data, jako máme mnoho případů, kdy z dat anonymních šlo potom zpětně stejně ty lidi identifikovat, takže tohle je takové obecně problematické a jednak teda jako jestli tímhle způsobem s těmi daty nakládají, tak podle mě tam na začátku vlastně chybí ten právní titul k tomu, aby vůbec mohli teda ta data, která původně byly využívaný k jiným účelům, najednou prostě tímhle způsobem upravit a využívat si je k něčemu jiným, byť už teda z jejich pohledu nejde o osobní data. No a jinak, co se týče nějakých dalších způsobů sledování, tak samozřejmě i banky třeba využívají informace o karetních platbách, což je zase jako otázka lokalizace. Asi všichni víte, že třeba v průběhu pandemie tohle právě měla být vlastně kombinace dat pro jako vysledovávání pohybu lidí a za účelem teda potom nějaké jako identifikace míst, kde se pohybovali ti nakažení, jo, že to měla být vlastně kombinace přesně jakoby těch dat z toho data retention, těch lokalizačních plus teda dat o platbách kartami a z toho se pak měly sestavovat ty vzpomínkové mapy a
měli jakoby pomáhat lidem, aby si vzpomněli, kde se pohybovali. Jo? Bylo to teda se souhlasem toho dotyčného, takže jako zase v tom nevidím nějaký jako zásadní problém, kromě toho teda, že to podle mě bylo úplně k ničemu, ale tak to už je jiná otázka. Dotaz od SVA, jestli jako laický občan bez právního vědomí nebo vzdělání může nějak tady to sledování nebo šmírování nějakým způsobem omezit a pokud ano, tak jak? No, tam je ta situace spíš těžší. Samozřejmě můžete se snažit omezit tu svoji, řeknu, stopu tím, že nevoláte přes GSM, nepíšete SMSky, ale používáte nějakou messagingovou aplikaci, typicky Signál, kde odpadnou ta metadata o tom, s kým a kdy tedy komunikujete. Čeho se nezbavíte, je ta informace o té poloze, respektive o tom, ke kterému tomu vysílači byl ten váš telefon připojen, pokud vy budete používat tu GSM síť. Samozřejmě můžete si říct, že ji používat nechcete a budete používat opravdu třeba jenom prostě koupíte si nějaký iPod nebo nějaký prostě tablet, který ani nemá GSM modul a budete všechno řešit přes nějaký Wi-Fi. Samozřejmě to výrazně sníží komfort toho užívání toho zařízení. Že jo? Další ta možnost je, řeknu, jako ke kterých se občas někdo upíná, že si koupí předplacenou SIM kartu a používá tedy jenom tu předplacenou SIM kartu, třeba jenom předplacenou datovou SIM kartu, ale tam je poměrně naivní si myslet, že to nějak úplně extrémně zvýší tu míru vašeho soukromí vůči bezpečnostním složkám. My jsme se o tom bavili s nějakýma detektivama, protože oni říkali, že tohle je naprosto běžný, že třeba drogoví díleři neustále točí telefonní čísla, ale pak není nic jednoduššího, než se podívat, s kým to telefonní číslo komunikuje a opět zase jako si zjistit, kdo tedy nejspíš bude ten uživatel, případně se těch jako cílových lidí, pokud někam zavoláte, prostě zeptat, čí je tohle telefonní číslo. Oni jim to velmi snadno řeknou. Nemluvě o tom, že i když budete točit SIM karty, tak asi nebudete v takové frekvenci točit mobilní telefony jako takové, protože by vás to přišlo na dost peněz. Ten telefon vás taky jednoznačně identifikuje a pokud tedy jak si prohodíte SIM kartu v nějakém telefonu, tak si tím spojíte tu anonymní SIM kartu s tou SIM kartou předchozí právě skrze ten telefon. To znamená, že jakože obrana, řeknu, technologická je tady v tom směru, pokud nejste tedy jaksi ochotní se opravdu hodně uskromnit nebo omezit, jako velmi těžká. No, ještě se tady koukám, kolega ptá, proč se to neřeší ve Spojených státech tolik jako u nás. Zrovna teď, bohužel, mám problém to dohledat, ale poslouchal jsem pěkný podcast, kde se tady toho téma řešilo a jde o to, že američtí mobilní operátoři sbírají informace v podobném rozsahu a ukládají po delší dobu, tuším, že od roku až po dobu 3 let, ale dělají to vyloženě na vlastní v úzovkách komerční bázi, ale samozřejmě, že bezpečnostní složky o tom ví a o ta data si říkají. Ale tam je to otázka, řeknu, jako nějakého komerčního ujednání mezi tím uživatelem a tím mobilním operátorem, přičemž samozřejmě vy jako uživatel si nemůžete vybírat, stejně tak jako si nemůžete vyjednávat o podmínkách smlouvy v bance. To znamená, že tam zbývá jediné, že si tedy ti lidé volí operátora podle toho, který ta data ukládá tady v nejmenším rozsahu po nejkratší dobu, pokud tady to nějakým způsobem chtějí řešit. Protože nemají žádnou, řeknu, takovou deštníkovou ochranu, jako je například GDPR. A proč si myslíte, že vlastně na ten dotaz Davida, proč si myslíte, že se o tady těch tématech tolik nehovoří vlastně jako v České republice, ne třeba v jiné světě, jako třeba Spojené státy americké? To je těžká otázka, no. Jakože, jestli je tady ta citlivost k ochraně soukromí možná trošku nižší, přece jenom nemáme tady tu přímou zkušenost s něčím, jako byl třeba Snowden, kdy se ukázalo, že teda opravdu americká vláda ve velkém rozsahu sbírala velké množství informací o vlastních občanech a jakože řada lidí to nelibě nesla. Taky to asi může být ten pocit, že se to v Americe řeší, může být hodně zkreslený tím, že člověk třeba z té Ameriky sleduje nějaký technický portály, který se tomu věnují. Zapomněme, že to celá skupina států, je to velké množství lidí, to znamená, že to tam najde své čtenáře. Ale kdybyste se asi zeptal prostě někde v Americe, jako na ulici, jestli to lidi trápí, tak by odpověď byla taky spíš, jako, že neví, že se to děje, nebo negativní, jako, že to nezajímá. Tak ono je to asi i dáno tím, že prostě jsou to ta metadata, jo, a pro lidi je těžko představitelné, jaký to jako může mít dopad, jaký informace z toho lze získat, jo, řeknou si prostě informace o tom, že jsem někde někomu volal, jako tak to není jako nic hodnotného, jo, nebo že jsem někde se pohyboval, takže
jako je to úplně těžko představitelné, ale skutečně jako prostě to zpracování, ty možnosti zpracování těchto dat jsou prostě někde úplně jinde než ty odposlechy a v podstatě ta citlivost je potom jako jiným způsobem, ale velmi, velmi srovnatelná. Co se týče toho pokusu o zákaz anonymních SIM karet, tak to vnímám, jak jsem zmiňoval, jako bezpečnostní složky, řeknu běžný, kriminalisti mají nástroje a jako rutině odhalují majitele anonymních SIM karet, takže těm to řeknu nějak úplně extra, jakože jo, ušetří jim to prostě třeba hodinku práce, ale neznamená to, že by to něco zásadně změnilo. Pokud zavedeme povinnou registraci předplacených SIM karet, myslím si, že zejména tam, jako tam, kde to bude mít ten dopad, jsou různý formy sledovacího marketingu. Jo, protože vy budete nucený své osobní údaje vtlačit do nějaký databáze spolu se SIM kartou, spolu s telefonním číslem a zatímco prostě bezpečnostní složky si tu vaši totožnost, pokud ji budou potřebovat znát, odhalí bez ohledu na to, jestli tady jste si tu SIM kartu někde registrovali nebo ne, tak tohle už je pro nějaký hromadný sledování pro marketing jako nepřipadá v úvahu. To znamená, že tady si myslím, že ten jako reálný přínos, komu to něco přinese, budou různé formy špehovacího, sledovacího, cíleného marketingu. To znamená, že samozřejmě bych se tady tomu kroku velmi rád vyhnul. Typický příklad asi teď může být COVID, kdy vlastně pokud se chcete očkovat, testovat, tak všude uvádíte nějaké telefonní číslo a to telefonní číslo se postupně stane vlastně identifikátorem toho, jaká byla vaše covidová minulost, s kým se stýkáte, protože třeba v rámci nějakého šetření vás bude kontaktovat hygiena, že jste se tady potkali s někým nakaženým. A tady to telefonní číslo, pokud si prostě ponesete nějakou delší jako dobu sebou, tak o vás bude, že jo, nést právě tady ten typ informací. A když víme, jakým způsobem vznikaly ty covidové systémy, dost narychlo, dost na koleně, ta bezpečnost tam prostě není úplně optimální, že jo, měli jsme tady ten incident s únikem těch desítek tisíc rodných čísel seniorů z toho očkovacího systému do Google Analytics, tak prostě měl bych z toho obavy, no. Jakože nejsem rozhodně fanda registrací SIM karet, ale ne proto, že bych si myslel, že mi to prostě umožní páchat nějakou kriminalitu, nebo že prostě mi to pomůže ve chvíli, kdy se rozhodneme svrhnout stát, ale myslím si fakt proto, že ta registrace je problematická z pohledu jako špehovacího marketingu, targetování nějaký reklamy a takovýhle věcí. Dobrá, pánové. Já vám moc krát děkuju za krásnou přednášku a za důležité informace. A protože čas se nachýlil, tak vlastně je potřeba se připravit na další přednášku. A moc krát vám děkuju a věřím, že se zase při nějaké příležitosti na nějaké další, ať už OpenAltové konferenci nebo někde setkáme a budeme moc o tom zase dál diskutovat. Díky. Rádi jsme přišli. Mějte se. Taky děkujeme. A jestli vás to zajímá, tak určitě sledujte digitalnisvobody.cz, kde se tomu tématu věnujeme soustavně. Díky. Jo, díky. Mějte se.